Ahoj děti, na straně 49 budeme pokračovat druhým cvičením. Ale před druhým cvičením je pergamen, kde je napsáno, jak narýsovat úsečku o dané délce. Délka úsečky AB rovná se 6 cm. Tak tohle bych si chtěl nechat vysvětlit tady za pomocí toho pergamenu. Takže ještě jednou, jak narýsovat úsečku o dané délce. Délka úsečky AB rovná se 6 cm. Nejdříve narysujeme přímku a vyznačíme krajní bod úsečky A. Takže čím narysujeme přímku? Ano, podle pravítka tuškou. A teďka jsme vyznačili krajní bod A, ne úplně na kraji té čáry, ale kousek od kraje. Co dál? Poté ze spodu přiložíme pravítko vždy nulou ke krajnímu bodu úsečky, v našem případě A. Takže ten levý krajní bod srovnáme s nulou na pravítku. No a co dál? Tak teď už, už budeme rýsovat těch 6 cm na pravítku naměříme požadovanou délku úsečky a vyznačíme druhý krajní bod úsečky, bod B. Takže má měřit 6 cm, takže až k šestce a u šestky narýsujeme druhý krajní bod a samozřejmě označíme písmenem podle jeho názvu, takže B. Takže ještě jednou. Nejdříve narýsujeme přímku a vyznačíme krajní bod úsečky A. Poté ze spodu přiložíme pravítko vždy nulou ke krajnímu bodu úsečky A. Na pravítku naměříme požadovanou délku úsečky a vyznačíme druhý krajní bod úsečky B. Bezvadný, tak pojďme si to vyzkoušet do toho druhého cvičení. Společně si přečteme v zadání. K řešení následujících úkolů použij sešit na rýsování. Takže si otevřete čistý, nelinkovaný sešit, zapište datum, výborně, no a budeme rýsovat. Takže nejdříve narýsuj úsečky CD rovná se 7 cm, takže tu první začneme. Takže si zapíšeme, co budeme rýsovat. Délka úsečky CD rovná se 7 cm. Tak, teďka vezmeme pravítko, tak klidně si ho protáhnu, vy to nedělejte, vy takové nemáte. Narysují určitě delší přímou čáru než je 7 cm nejdříve krajní bod C, protože rýsuji úsečku CD, přiložím pravítko, odměřím 7 cm, to je tady, a tady si udělám takhle čárečku a ještě takhle. A mám druhý krajní bod D, který popíší. Tak, teďka přerušte video a Úsečku délky 7 cm narysujte vy. Potom budeme rýsovat dál. Narýsováno bezva. Takže úsečka CD za námi. Délka úsečky EF ty dvě. Čárky před a za úsečkou nebo za těmi písmeny čteme délka úsečky, jasný? Délka úsečky EF rovná se 10 cm. Takže znova, nejdříve k levé straně zapíšeme, co budeme rýsovat. Délka úsečky EF rovná se 10 cm. A jdeme na to. Dlouhá přímá čára. Krajní bod, jak se jmenuje E. Výborně. Přikládám 0, odměřím 10, to je tady. Krátká čárečka, tu protáhnu a popíšu. A narýsoval jsem úsečku, jejíž délka je 10 cm, jmenuje se EF. Tak znovu přerušte video znovu narýsujte a já si myslím, že úsečku MN, jejíž délka je 3 cm a úsečku OP, jejíž délka je 8 cm a délku úsečky XY, která se rovná 5 cm, zvládnete úplně samostatně.